Položením věnců na bývalé popraviště v malé pevnosti Terezín uctili 19. května zástupci města, kraje, státu a dalších organizací památku vězňů, kteří se stali na sklonku druhé světové války jedněmi z posledních terezínských obětí nacistické zvůle. Největší poprava v dějinách věznice Malé pevnosti byla provedena 2. května roku 1945. Tehdy přijeli do Malé pevnosti dva úředníci pražského gestapa se seznamem asi 70 vězňů s označením XYZ, kteří byli určeni k likvidaci. Tito vězni soustředění v cele číslo 44 ve čtvrtém dvoře byli postupně vyvoláváni a předáváni dozorcům. Zpočátku se vězni domnívali, že již budou propuštěni na svobodu, zvláště když o den dříve došlo k propuštění tuberkulózních vězňů. Teprve salvy, které se začaly ozývat, prozradily, že jde o popravu, jakou věznice zatím nepoznala. Ve zmatku, který nastal, se někteří vyvolávaní vězni nepřihlásili. Popraveno jich bylo nakonec 51, většinou mladých členů levicových odbojových organizací. Těla popravených byla zpopelněna v krematoriu litoměřického tábora. Jejich popel je dnes uložen pod hlavním pylonem na Národním hřbitově. Hrůzy druhé světové války, které zažila generace našich předků, je důležité si připomínat zejména proto, aby mladá generace nezapomněla, že to, v čem dnes žijí, že to nebylo zadarmo a že těch 135 tisíc lidí, kteří prošli Terezínem malou pevností, takže to svědčí o tom, že na to nesmíme nikdy zapomenout.